German Grand Prix. We have an incredibly competitive field this year, which means we should be in for a treat. And judging by the sea of people filling the grandstands, there's a fair-sized chunk of Germany that agrees with me. It's 2.8 miles around the Hockenheim Ring then, with an average lap speed in excess of 130 miles per hour. The long curved back straight leads into a tight hairpin for the best overtaking opportunity on the circuit, but there are plenty of other options available around the 17 corners here today. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Pierre Gasly. As ever, the threat of unreliability is never far away. Indeed, they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying for the multiple world champion, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, Nico Hülkenberg, and a Ferrari. Leclerc, Alonso, Grosjean, and Esteban Ocon. Hamilton, Magnussen, Carlos Sainz, and Bottas. Van Dorn, Ericsson, Lance Stroll, and Brendan Hartley. Sirotkin and Pierre Gasly rounds off the grid. Zdravím vás, jsem FG61 a dneska vás vítám u 11. závodu 6. sezóny mé kariéry. Takže F1 2018. Nacházíme se v Německu, kterou jsme právě odstartovali. Zase jsem se špatně odlepil. I když jsem to musel katnout, tak jsem se dostal před Fernanda Alonza a nikdo mi na to neříká, stejně jako takhle před Charlesa Leclerca. Myslím, že došlo ke kontaktu mezi mnou a Leclercem. No a vrátil jsem se na 6. místo, odkud jsem startoval. Mohli jsme také vidět souboj mezi Nikem Hülkenbergem a Maxem Verstappenem. Každopádně Vettel si udržel první místo. Už jsme ve druhém kole. Jasně. Víš, že teďka se nemusím nikam hnát. Takže si nemyslím, že ho nemůžu předjet. Tak Vettel další nejrychlejší kolo závodu. Připravuji pit window, budu na softech. Tak a tady. Teď to budu muset vzít tady takhle venkem. Ale mám DRS, ale Verstappen se rozhodně nevzdává.
Pomůžu si bohat osvěstí paliva, tak a už jsem... Definitivně před ním mal... Ne, se to nedopisuje a srazil se buď s Perezem, nebo s Nickem Hülkenbergem, kteří stále bojí, bok po boku. Tak ukáž. No a zajedu až... kole čtvrtém. Ruči na to Jeffy. Oj, do prdele. A vyklání se vtyká. Tak tohle se nepovedlo. Ty vole, to jsem nechtěl, sorry Niko. Vole, se tady ještě budu muset... Tak na třetí pokus, to už... Jděte do prdele s tou čárou. Tak tady jdu na útočnou stopu a... No a teď mi Perez ujel, díky tomu, že do mě Nico Hülkenberg najel. A ten se musí bránit útoku Maxe Verstappena. A Verstappen za mnou! Má nějaké problémy? Tak. Já jsem v boxech. Tak vyjíždíme na žlutě označených softech. Tak a teď už budu hodně tlačit. Brže, jestli přede mnou musí zajet do boxu v pátém, šestém kole. Ty vole, tak teď jsem to tady... nedobrzdil. Tak a teď jsou pro něj si v boxech. Byl tam Ricciardo, Bottas, Stroll, Gasly taky. Taky Ericsson. A v boxech můj týmový kolega Sebastian Vettel. Sebastian is in the pits.
Tak Vettel už vyjíždí zpátky na tráč. Zase se ale jsme na osobní maximu a tady větší Perez. Tak ten undercut se mi neskutečně povedl. A posunul se sem na třetí místo, na prasetní stupně vítězů, ale Perez se nechce vzdát. Takže mi to tady posílá v něčkem. Teď jsme se čukli, ale já mu to tady takhle posílám. Starta na lídra závodu 6 vteřin. A vypadá to, že už je trochu více vzdálený od Pereze. Ty vole, jak si track limits, no tak to ne. Pořád vidím přesvod Daniela Ricciarda, ale ten rozestup jako by se pořád neměnil. Ale stále jsem trošku do absolutně nejrychlejšího prvního sektoru. Mě jako nikdo můj čas v prvním sektoru nepřekonal. A vypadá, že jsem teď stěl Ricciarda na pouhé 3 vteřiny. A opět ho stahuji.
No, tak jsem to zase zkrátil. Jak chceš? Zůstal to na 2,6. Teď už budu muset tlačit hodně. Protože mi Jeff hlásí, že dojíždím Daniela Ricciarda. Teda mi to ukazuje ten lifetiming a ne Jeff. A ujíždí Perezovi. Ty vole, zase tržby limity. Tak teď jsem asi ztratil, nebo ne, nestratil? A žlutá! Full course yellow. Co se stalo? A tam jeden z Haasů má problém. A jede velice pomalu. A měl by to být Haas. Romana Grosjeana. Asi jo, protože uvidím jenom Kevina Magnusena. Měl by to být Romain Grosjean. Já se propadám úplně poslední místo, možná, že nastal defekt pneumatiky u Haas Romaina Grosjeana. Teďka už zajel do boxů. Tak každou chvíli by měl si teda končit a stál se to právě teď. Tak a Grosjean se vrací zpátky na trať. Bude mu signalizováno modrou vlajkou. Teďka už to nebude hrát paliva, teďka můžu tlačit až do konce. Vettel před Grosjeanem, Vettel dal Grosjeanovi jedno kolo ztráty. Zase ten svůj čas nedostáhl na svoje nové osobní maximum. A teď se dotkl trávy. 1,5 vteřiny mezi mnou a Ricciardem. Pak nám ztrácí 5,5.
alebo na 5 kol. A každopádně nám toliko zbývat nebude. Stále je na půl, nezměnilo se to vůč ten rozestup mezi mnou a Ricciardem. Spolu teď dojíždíme Haas, Romaina, Grosjeana. Nechci předpovídat. Ale myslím, že Grosjean nám to zase zamíchá. Trochu ovlivní ten souboj mezi mnou a Ricciardem. No, nevíme jak, ale tady jestli vůbec se nám do toho bude míchat. Požádnej jsem v dosahu DRSka za Ricciardem. A přišel jsem navíc o absolutně nejrychlejší první sektor. Palbo na 3 kola, já jsem zrovna v předposledním kole. A Ricciardo se v pohodě dostal před Romaina Grosjeana. Tak najíždíme do posledního kola. No myslím si, že už je rozhodnuto na prvních 5 místech. Ale hodně se bude o místo 6. Už je to 3 vteřiny, já už na... Už kašu na Ricciarda, dojíždím Romaina Grosjeana. Na posledním 20. místě. Tak Vettel vítězí, Ricciardo druhý a já si jedu pro třetí místo. Je to bedna. Tady radost u pro Marucia Arrivabeneho a proti Ferrari, oba jejich jestěnásobých vítězů. A tady Sebastian Vettel na domácí půdě. Poprvé vítězí v Hockenheimu. Myslím, že ještě někdy vyhrál, nebylo to poprvé, určitě to bylo loni. Tady Esteban Ocon na 6. místě, ale v reálné Formuli 1. Tady na této trati Sebastian Vettel ještě nikdy nevyhrál. A nejblíže to mu byl loni.
až do 52. kola, kdy Sebastian Vettel boural z prvního místa a vyřešil se tak úplně ze závodu. Takže nedojel ani do cíle, ale tady už šampaňské. Stříkám s Vettelem a Ricciardem. Čtvrtý Pérez, pátý Hülkenberg, šestý Ocon, sedmý Leclerc, osmý Alonso, devátý Verstappen a Ericsson bere bod, mimo body, Carlos Sainz, Lewis Hamilton, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Valtteri Bottas, Sergej Sirotkin, Lance Stroll, Stoffel van Dorn, Kevin Magnussen a Romain Grosjean. Jediný, který dostal kolo a jediný, který jel na dvě zastávky v boxech. Bylo to asi pochopitelné kvůli defektu. Týmu H se závod vůbec nepovedl, úplně poslední dvě pozice. No ale tady je to zajímavé, už vedu jen o 14 bodů před Sebastianem Vettelem. Perez se o jeden bod posunul před Verstappena. A stále jenom ti čtyři jezdci mají přes 100 bodů. Pátý Nico Hülkenberg už má se 70 body velkou ztrátu. Stejně jako šestý Magnussen, Ocon se o ně posunul, Grosjean s Alonsem spadli. Ricciardo se s Číbrem také vyhoupl nahoru. Přiskočil jak Carlos Sainz, tak i Brandona Hartleyho. No a od 14. místa dál bez změny Van Dorn, Ericsson, Bottas, Stroll, Gasly, Sirotkin, Hamilton. A v pohár konstruktorů také bez změny. 318 bodů. Naskok 146 bodů na druhou Force Indy. Tak ukládá se hra. Jo, to jsem. Ne, vůbec jsem se netrápil. Mám lepší grip než ostatní. Opět musím počítat aerodynamiku. Tohle bylo pro fanoušky. Myslím, zase showmanship. Tak a v rivaliče, jak to vypadá, mě Vettel výrazně stáhl jeden jediný bod rozdíl mezi mnou a Vettelem v rivaliče. No pak jsem podskočil výrazně Sergio Perezovi. Za závod jsem dostal 471 bodů, celkem 1300. A reputaci u všech týmů už mám na maximum, kromě Red Bullu, kde se to nezměnilo. Tak. Jasně. Takže. To je to 18%, ale tohle je poslední upgrade o aerodynamiky. No a už jsem. Teď už budu se potěšovat spolehlivost, abychom ten vývoj dotáhli na úplné maximum. Tak a je, hele.
Už jsem s tou závodní převodovkou odjel 6 povinných závodů. A nová... A tu novou můžu mít nasazenou dokonce bez penalizace. A zatím ne, ještě s ní pojedu třetí trénink. Který se bude odehrávat v Maďarsku. Nastavit měkčí pneumatiky. Já to říkám, více ultrasoftů. Tak. Bez problémů to dorazilo. Tak, v kvalifikaci bude lehký déšť a v závodě žádný déšť nebude. Tak, teď už jsme i my ve Ferrari na limitu všech upgradeů. Ještě William si přinesl upgrade a posunul se před Toro Rosso. Konečně nám už těch upgradeů moc nezbývá. U aerodynamiky jsme už na maximum, co se týče vehicle performance status, ale já už kecám hodně dlouho a myslím, že se pro tuto chvíli rozloučíme. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.